Čusnega, vítám vás u mého druhého let's play a tentokrát je splachování se Strikerem. Ahojky lidi, já vás vítám u tohoto splachování. Striker taky splachuje s 18. Tady jsem si sundal zbraň, prej ten Striker říká, že to je nějaký what the book, nebo nevím, prostě něco. No a já myslím, že můžeme spláchnout, ne? Dobře, jdeme na to. Řekneme děkujeme Liptonu. Děkujeme Liptonu. Já jsem ještě nesplách. Já taky ne. Já ho házím. Musíme to říct na stejnou. Tak řekni děkuji. Děkujeme Liptonu. Děkujeme Liptonu, spáchni. Epic. Epic, ne. Já taky ne. Jo, ale naštěstí. Co jsi spláchnul? Prsten pozorovatele. Tak aspoň, že Striker spláchnul Epic, sice naštěstí, já jsem spláchnul nějaký luk. Jako, dá se říct, jako, že se to vyplnilo, že se to zapamatovalo, že nemám zbraň, ale jako prostě padla mi zbraň, ale ne Epica. No tak to je z toho spláchování všechno. Jestli se vám líbilo, dejte like a odběr a Strikerův starý kanál bude v popisku videa, tak mu tam popřípadě taky můžete dát odběr. A zase u dalšího videa. Čus! Ahoj.